Na dnešní video se hrozně moc těším, protože udělám radost mým příznivcům, který už mi několikrát psali, jestli bych mohl ukázat výrobu nějakého salámu. Mě napad mi poctivý, opravdu poctivý, klasický turisták. Záměrně neříkám turistický salám kvůli ochraně autorských práv, takže prostě já dělám turisták, takovej, jaký znám, a který určitě chutnal všem lidem, kteří jsou stejně mladí, ne starší jako já, a kteří rádi zapomínají na staré dobré časy. Aspoň co se týká teda masných výrobků. Mám tady 3 druhy masa, nebudu mluvit z patra, abych říkal, kolik tady toho mám, protože si to nepamatuju, včetně koření. Takže si vezmu papírek, kde to mám všechno rozepsané, a začnu hovězí masem. Hovězího masa tady mám 1,90 kg. Tady mám vepřový plece 1,30 kg a vepřovýho bůčku 2,5 kg. To maso je semletý, semletý už nějakou chviličku. To znamená, že i to maso se může zdát, že nějaký ošedlý nebo prostě nemá tu čerstvost, ale je to prostě jenom o tom, že to maso bylo na vzduchu nějaký čas a proto zešedlo, jo. Takže není to o tom, že by bylo, já nevím, špatný, nekvalitní nebo nějakým způsobem prostě je to tak, jak to je. Je to prostě normální záležitost, co se týká masa. Samozřejmě, pak až budeme udit, tak to maso dostane tu správnou barvu, kterou má mít. Co se týká koření, nebo takhle, ještě když zůstanu toho masa, tak to maso mám všechno semletý. Na to nejjemnější, co mi to jde. Protože nevlastním kůtr, tak to dělám tak, jak to dělám. Už jste určitě všichni v mých videích viděli. Takže ten turisták by se měl správně dělat tak, že se nejprve vymíchá hovězí maso, potom se do toho vymíchá vepřový a až na závěr se rozseká vepřový bůček vlastně najemno. Já tu možnost nemám a předpokládám, že asi 99% z vás taky ne. Vůbec nic se neděje, prostě všechno maso máme semletý a výsledek bude naprosto stejný. Co se týká koření, tak zase vezmu si to do ruky, abych tady neměl nějaký kraviny. Takže začnu solí. Klasika, zase 20 gramů na kilo masa. Do turistiáku se dává práškovej cukr, moučkovej, to je vlastně stejný, že jo. Měl by se dávat sušený česnek, já sušený česnek nemám. Dávám čerstvej, nebo respektive můj ze zahrádky, takže s ním budu opatrný, protože vím, že to není česnek, který koupím v krámu. Dál tam patří kardamon. Ten se nám podařilo koupit pouze v celku. Jo, tady, jak je vidět i na obrázku. Jo. Takže jsme vloupali šlupku a semleli jsme si ho na mlenku, na mák. Potom tam patří koriandr. Jo. Takže koriandr, jasný. Pepř. Na tom nebudeme šetřit, nebo aspoň já ne. A voda. Na to množství masa, co já tady mám, tak budu používat, nebo dám tam 0,5 litru studené vody. Možná nepatrně přidám, jo? Ale uvidím, jak to dílo bude potom vypadat. Co se týká česneku nebo koření, tak tam bych doporučil trošičku opatrně. Hlavně co se týká toho kardamonu, je hodně vonavý, voní po citronu, takže s tím prostě opatrně, aby ten masný výrobek pak nechutnal jak nějaký ovoce, jo. Takže tohleto jsou ingredience, které tady mám k dispozici. Snad jsem na nic nezapomněl. Tohle se podívám. Takže maso jsme si říkali, voda taky,
pepř, koriandr, česnek, cukr, kardamon, sůl. Sůl je pevně daná, to je vlastně jediný poměr, který je pevně daný, který se nemění nikdy. 20 gramů na 1 kg. Já už jsem kdysi, když jsem dával na YouTube video ducháčkovo šunkové klobásy, zdůrazním ducháčkovo, spousta lidí mi psalo ducháčkovi, je spisovně, ne, tohle to jsou ducháčkovo klobásy. Tak tam jsem se poplet, respektive ne, že bych se poplet, ale přeřekl. Místo 20 gramů jsem řekl 2 gramy na 1 kg masa. Samozřejmě 2 gramy je nic, je to nesmysl, ale spousta lidí pochopila. I jsem to tam do popisu potom uvedl, že jsem se přeřekl, jak mi tam jeden divák, nebo YouTube, ten prostě, co sleduje mé videa, napsal, že se vloudil nějaký skřítek. Jo, takže to byl jenom prostě přeřek, nejsou to 2 gramy, je to 20 gramů na kilo masa. Takže to ingredience víme a já se pustím do míchání. Jdeme na samotné míchání turistáku. Nejprve se rozmíchá maso. Jak jsem říkal, kdybychom dělali v kutru, ten postup bude trošičku jiný, ale protože ten kutr nemáme k dispozici, tak prostě vezmeme veškerý maso, který máme a smícháme ho dohromady, tím začneme. Jo? Takže se budeme snažit prostě promíchat úplně všechno. Nemusíme úplně moc, protože budeme míchat hodně dlouho, hodně dlouho. Takže prostě jenom tak zhruba promícháme ty 3 druhy mas. Masa, nebo jak se řekne správně. Určitě mi spousta lidí napíše, jak se to říká správně, jestli 3 druhy mas nebo masa jsou takový, kteří na tom bazírujou. Já teda určitě ne. Tak. Takže jenom takhle zhruba to promíchám. Tak. A vysypu tam všechno naraz. Všechno naraz. Jo? To znamená, vezmu třeba sůl, to je jedno. Ten cukřík. Ten cukřík se tam dává kvůli vybarvení, jo? Že vybarvuje nejenom sůl, ale i ten cukr. Jo? Nevím, jestli už jsem to někdy říkal. Možná jo, možná ne. Možná se budu teda opakovat, pokud ano. Když jsem byl u zkoušek, když jsem se učil na řezníka, bo respektive začnu jinak. Když jsme byli v prváku, tak nám můj třídní učitel, pan inženýr Václav Šídivý, snad se nebude zlobit, kdyby to někdy slyšel tohleto video, nebo koukal na tohleto video, že ho jmenuju. Pokud jo, tak to nějak vypípáme. Tak mi tenkrát říkal, že u zkoušek dostaneme jednu otázku, kterou si máme zapamatovat. Bylo to nějak na začátku prváku, a to znamená, že do zkoušek bylo ještě vlastně rok a půl, a říkal, zapamatujte si větu, že vybarvování masných výrobků provází nebo vzniká tak, že ta sůl přemění myoglobín, což je vlastně červené krvní barvivo, na myochromogen. Do dneška úplně přesně nejsem kovaný v chemii, abych prostě řekl, co to je nebo není. V každém případě tuto větu jsem si zapamatoval, u zkoušek jsem dostal za jedna a bylo takový férový jednání, že řekl učitel, ano, zapamatujte si to, dostanete to všichni. Jo? Kdo se nezapamatoval, měl smůlu, takže to jenom tak, jenom ten trošičku odbočil. Tak, přidáme trošku toho česneku. Jak jsem říkal, práškový by byl asi lepší. Jo, já tam dám svůj ze zahrádky, trošku ho tam rozdrobím, my to všechno budeme míchat. Tak, teď tam dáme koriandr. Neřeknu vám na váhu kolik, prostě od voka, jo. Něco tam nasypeme, jo, toho koriandru se až tak bát nemusíme.
bát se musíme toho kardamonu, jo, takže toho opravdu, jak se říká, jenom pocukrovat. Jo, žádný přehánění, tam tam spousta zbyla. No a pepř, tam jsem říkal, myslím, v úvodu, že nebudu šetřit na pepři, takže ho tam vysypu celý pytlíček na to moje množství. No, možná ne, možná tak tři čtvrtě, když to vidím, jo, tak zhruba tak tři čtvrtě, jo, budou to jíst i tady holky, budou to jíst děti, takže tak tři čtvrtě. Tak, teď tam naleju půl litr vody, trošičku to takhle přeleju přes to koření. A samozřejmě důkladně, opravdu hodně, hodně důkladně rozmíchám. No, je vždycky dobrý jezdit v té bedince, nebo v čem to budete míchat, prostě ze strany na stranu, od spoda nahoru přendavat a míchat. Aby se všechno prostě, aby to bylo všude stejný, tak. No, zrovna co se třeba týká toho česneku, který není práškovej, který když jsme tam dali, tak byl v takových malinkatých chuchvalcích, puckách, jo. Zazvonil nám tady telefon, takže jsme kameru na chvilinku vypnuli. Pokračujeme v míchání. A až to bude zamíchaný, tak to maso, nebo to jídlo, nechám ležet v bedince. A budu ho narážet až zítra, nebo zítra, abych zase dostal nějaký sprdnuto. Budeme narážet až zítra do střev, sámových střev, samozřejmě umělých střev, protože bychom to dávali do přírodních, tak si dokážu představit, do jakých bychom to měli dávat. Možná do hovězích dyníků nebo do hovězích střev, jo, prostě nevím. Jo, takže budete do umělých střev a to budeme dělat až zítra. Já to teď, až se vypne kamera, tak to celý pořádně ještě jednou domíchám, jo, aby to prostě bylo pěkně promíchané všechno, všechno toho česneku. A potom zítra budeme narážet. Nechci vám ukazovat teď celou dobu prostě, jak to tady patlám, jak to míchám, jo, to by asi bylo zbytečný. Takže se uvidíme vlastně zítra. Ve videu, v reálu to vlastně bude během pár vteřin. Tak máme to připravený. Také jsme si nadělali kuličky, aby nám to šlo líp dávat do strojku. Střívka. Ty jsme si namočili ve vodě, aby byly měkký, podajný. A jdeme na to. Kam teď to půjde, jakoby bude docela piplačka. Tak a můžeme. Třeba to tam držet, aby jsme tam neměli vzduch. Jo, vidíte, že to leze pomalu, bude to trvat hodně dlouho, ale prostě výsledek za to bude stát. Jo, pěkně to držet, aby to bylo pevný. Jo, to salámek. Když narážíme klobásy, máme tam nějakou bublinku vzduchu, tak samozřejmě jsme to už ukazovali, že jsme to propichovali jehlou, aby ten vzduch ušel. U salámu samozřejmě to dělat nemůžeme. To prostě nejde, takže o to více musíme snažit, aby jsme to měli pořádně naplněný. Takže to tam musí někdo takhle mačkat, točit a to bude naražený, tak to zavážem, vám ukážu.
jsme zhruba asi tak v půlce toho salámu. Krásně to tam lze. I když se to ten obal na ten salám takhle bez díla zdá takovej neprůhledný, tak tady už je krásně vidět, jak to maso prostě pod tím obalem. Tak a už jsme ve třech čtvrtinách, už se blížíme k tomu. Z toho teče trošku šťávy, je to tím, jak to tady pořádně mačkám. Tak, hotovo, teď to zavážeme. Takže to pořádně třeba ten konec, jo, aby tam byl opravdu bez toho, bez masa. Tak, koukejte, jak to budu zavazovat, jo. Takže chytnu si provázek, jeden konec, palcem, přidržím, obtočím, zatáhnu. Dám to ještě jednou. Tak, takhle okolo ruky obtočím. Něco podobného, jako když jsme vázali špekáčky. Jo? A hlavně pořádně dotahovat. Tak, a je to hotový. Takže tím způsobem se narazíme salámy a budeme udit. Tak Eliško, můžu vypnout kameru. Salámy mám na tyčkách a budu dávat do udírny. Udírna samozřejmě roztopená, to znamená vyschlá, aby v ní nebyla žádná vlhkost, aby nám potom výrobek nedechtoval. Budeme se snažit ze začátku hodně kouřit, aby tam prostě bylo co nejvíc kouře. Co se týká teploty, tak tu se budu snažit držet zhruba tak na nějakých těch 40-50 stupňů, abych to pořádně vyudil. Nebo lépe zakouřil, tak řeknu. A potom teprve začnu zvyšovat teplotu. To samozřejmě si povíme za chviličku. Jo, mám to takhle na dvou hůlkách. Není toho moc, no, co se dá dělat. Jo, když vidíte, každý salám je jinak velký. Mám to schválně, protože samozřejmě já tadyhle 10 salámů nesním. Tak už vím, komu dám větší salám, komu dám menší. Takže proto to mám takhle rozdílný, jo, abych to mohl vlastně všechny podělit. No. Kdo je na mě hodnej, dostane velký salám, kdo je na mě zlej, dostane malej salám. Je taky někdo, kdo dostane vůbec nic. No. Takže asi tak. Takže zavíráme udírnu. Mám za sebou 2 hodiny uzení. Salám je prostě udržuju v kouři. Při teplotě přibližně tak kolem těch 50-55 stupňů. Jak to prostě vyjde, ono to není úplně, aby to bylo na jeden jediný stupeň, prostě pořád stejný, že jo, to nejde. Salámy nám krásně zčervenaly, což je samozřejmě velmi dobře. A od teďka až po zbytek uzení se budu snažit dostat teplotu na těch 65 stupňů, zase plus minus, jo, nějaký stupínek, ale na těch 65 bych to chtěl nechat udržet. Až vlastně po celou dobu, než skončím. Rád bych, aby mi to vydrželo celkově v té udírně, aby to tam bylo aspoň takových, dejme tomu 8 hodin, což by mělo stačit. Tohle je salám, který je polosuchý, to znamená, ani to není prostě měkký salám, ani tvrdý, je polosuchý. To znamená takovej něco mezi tím, no určitě každý ví, že jo, nemá se mu to rozebírat. Takže pro teď se odmlčím na delší dobu, protože teď už to bude furt stejný. Tak říkám, malinko tam přiložím,
abych to dostal na těch 65 stupňů maximálně. Budu to prostě dělat tímhle tím teplým kouřem po celou dobu vaření. Přibližně tak za hodinu budu vyndávat salámy. Držel jsem to celou dobu na těch 65 stupních. Teď to vypadá momentálně takhle. Salámy krásně červený, prostě bomba. Určitě se každému musí líbit. Už je to pár let, co jsem turisták dělal naposled. Zhruba tak asi 3, možná 4 roky, úplně nevím přesně. Takže se na to hrozně moc těším. Jinak dlužím vám ještě jednu důležitou informaci. Když jsem ukazoval maso, který mám připravený na salám, tak jsem nemluvil o tom, jak velký zrno, nebo respektive jak velký kousky to maso je semletý. Takže je to dělaný na nějaký 3 mm, což je pro ten turisták úplně ideální. Jo. Omlouvám se, že jsem na to zapomněl to tam říct. Samozřejmě, kdo video sleduje celou dobu, tak se tu informaci dozví teď. Kdo ne, tak má hold smůlu a buď si to musí pustit znova, nebo bez té informace bude. Takže zhruba tak za hodinku to budu vyndávat, než se úplně setmí, jo, protože už začíná být sluníčko hodně dole. Připravím si bedínku s vodou, teď nám to samozřejmě schladlo, jak jsem otevřel u dírnu. Připravím si bedínku s vodou, do který potom dáme salámy schladnou. Takže to napustíme studenou vodou. Salámy do toho vyndám, aby schladly, aby se z toho nesrazily, aby prostě se nesvrkly hodně. A potom co s těma salámama dál. Jinak klasická ochutnávka bude až potom, co salám vychladne. Tak, budeme vyndávat salámy z udírny. Je to tam už nějakých 9 hodin a to musí bohatě stačit. Mrkněte na to, jak to vypadá. Tak, já to jdu vyndat a rovnou to budu chladit ve vodě. Je studenej, jak jsme si říkali před hodinou. Tak, už se nám stmívá, už je skoro tma. Tak, aby jsme nezakopli. Tak to tam fláknem. Ono se to krásně schladí. Tak, ještě druhou tyčku. Kopnou tady o to. Tak. No, čuchni si, Eliško, čuchni. Voní to. Voní, jo. Voní to po masle nebo po kouři? Po kouři to. Po kouři, no, tak to bylo vudírně, jak je to správný. Tak. Tak, také to tam nechám vychladit. A až to bude studený, což nějaký čas bude samozřejmě trvat, že jo, až to úplně vychladne, tak buď ještě dneska večer, než půjdeme spát, nebo zítra ráno, uděláme ochutnávku a ještě vám řeknu, nebo vám to vlastně můžu říct rovnou teď, že tyhle ty salámy můžeme potom ještě nechat pár dní, záleží samozřejmě na teplotě, jakou máte doma, nechat malinko, jakoby, nechci říct dojít, to ne, ale jakoby doschnout, jo, protože je to trvanlivý salám, nebo ne úplně 100% trvanlivý, ale nějaký čas vydrží, je to polosuchý salám. Takže a už to krásně se krabatí, tak jak turisták má vypadat, jo, po tom schladnutí, jo, bezva, takže se nám všechno povedlo. Takže ještě se to nechá, tak to řeknu rovnou, že teda už děláme jenom tu ochutnávku nebo večer,
Takže po schladnutí můžete klidně nechat turisták někde nechat viset doma. Samozřejmě musí být sucho, to je bezpodmínečný. Jaká bude teplota, už je jedno. Od toho se bude odvíjet, jak dlouho můžete nechat ještě dosušovat. Jo? Někdo to má rád tak, jak to je teď, někdo to má rád vysušenější, to už je potom na každém z vás. Tak, prozatím je to všechno a pak už jenom zbývá ta ochutnávka. Tak, nastal čas ochutnávky. Takhle vypadá salám po nakrojení. Možná by to chtělo udělat hrubší zrno, ale jinak si myslím, že to vypadá moc hezky. Ta mozaika tam je krásně vidět. Já už jsem neodolal a už jsem ochutnal ještě dřív před Eliškou. Takže teď je to na Elišce. Eliško, vem si toho ochutnej. Kousni si do toho a uvidíš. Je to dobrý? No to je samozřejmě, že to je dobrý, že jo? Jasná věc. Jo, je to prostě salám domácí. Možná, jak jsem říkal, chtěl by to větší zrno. A v každém případě já jsem měl ten bůček dost libovej. Takže když to teď vidím na tom nákroji, tak by to určitě chtělo prostě ten bůček mít trošičku fakt jakoby sádelnatější, aby tam toho mastního bylo víc, jo. A samozřejmě pokud uděláte větší šajbu, tak na to vepřový teda hlavně, tak možná uděláte lépe než já, jo. Takže já jsem se svým výrobkem spokojený, musím říct, že jo. Takže přeju všem, aby se jim to povedlo aspoň tak jako mě. A zase u dalšího videa se budu těšit.